spíte, jíte a na psychiku je to dobrý. Vidím velkou úlevu, velké zlepšení. Může zmírnit příznaky. Konopí seté je jednoletá teplomilná vysoká bylina s dominantně zubatými listy. O jeho léčivých účincích se vědělo už v dávné historii. Před 5000 lety v Číně s ním léčili malárii, zácpu, ale také vyráběli směs fungující jako anestetikum. V uplynulém století však získalo špatnou pověst kvůli jeho omamným látkám. Dnes už ale víme, že jeho využití je velmi široké. V rostlině konopí seté najdeme až 100 různých látek, 100 kanabinoidů, který obsahuje vlastně kyselinu kanabigerolovou, což je vlastně taková hlavní látka, z které vlastně všechny ty ostatní látky vycházejí. CBD není na rozdíl od THC psychoaktivní, nemá tedy na naše tělo žádné omamné účinky. Naopak je silně neuroprotektivní, což znamená, že jeho použití chrání naše nervové buňky před stresem a stárnutím. Konopí je v poslední době opravdu hojně využíváno, zejména v léčbě bolesti, a my v neurologii ji používáme jako rostlinu, jako takovou pro léčbu spasticity, to znamená různých křečí, stahování svalů a právě taky bolestivých záležitostí. CBD je silný antioxidant, antipsychotikum a antidepresivum v jednom. Má také silné protizánětlivé a analgetické účinky. Mnoho lidí si ho pochvaluje i při nespavosti. Konopí rozhodně nevyléčí žádné onemocnění jako takové, zejména ne chronické onemocnění autoimunitního původu, jako je třeba roztroušená skleróza, ale samozřejmě neléčí ani rakovinu, ani nic jiného, ale může zmírnit příznaky a komplikace těchto onemocnění. Tady používají jen certifikované bioodrůdy konopí, protože mají všechnu produkci organickou. Semínka se zasejí jen jednou a rostliny nesmí přesáhnout zákonný limit THC, který nesmí být větší než 0,3%. My jsme ekologické zemědělství, takže my nepřidáváme žádná hnojiva, necháme to růst tak, jak to je. Ostatně se můžete podívat, vlastně kytky mají mezi sebou spoustu heřmánků a dalších menších rostlin. Lisováním za studena pak získají konopný olej a extrahují kanabinoidy CBD a kanabigerol CBG. Je skvělý právě díky své protizánětlivé schopnosti, reguluje vlastně kožní buňky, zpomaluje buněčné stárnutí. Třeba náš noční balzám, který právě obsahuje vysokou dávku CBD spolu s tím stoechiolem, což je teda výtažek z levandule motýlí, a působí vlastně jako náplast na vrásky. To znamená, že nedovolí, aby se ta vráska dál prohlubovala. Pro jejich mastičky i krémy si jezdí lidé z širokého okolí. Syn od 8 měsíců věku se mu začaly objevovat malá ložiska ekzému. Zpočátku to vypadalo tak, jakože v pohodě. Začal se to zhoršovat a vlastně postupně jsme zkoušeli všechno možné. Skončil jsme týden v nemocnici a pak jsem se spojila přímo s panem Pažitkou a v podstatě konzultovala ten synovo stav. On mi říkal, ať zkusím vydržet, mazat poctivě a nespřídat. A tak jsem to dodržela. I ze začátku jsem byla trošku vyděšená, že ta kůže to pila jako houba vodu. A tohle začalo pomáhat, to znamená, my jsme vysadili antihistaminika. V současné době už i několik týdnů bez kortikoidů. Kůže je o 90% lepší. Právě vyrábíme naši vysoce regenerační mast, což je jakási lepší konopná mastička, obohacená o vysoké procento výtažků z konopí, což je kanabidiol, který používáme a dává vlastně naší mastičce tu efektivitu, ta aktivní látka. Přidáváme v našem případě například šípkový olej, který má vysoký obsah vitamínu C, takže se nebude jednat pouze o obyčejnou konopnou mast, ale bude to mít další účinky. Díky vitamínu C to bude zase pokožku krásně regenerovat. Je to úžasný. Hlavně ta vůně, to je teda... Vůně je skvělá. Úžasně se vstřebává. Krásně se vstřebává, je to trošičku hutnější, ale po několika minutách se krásně vstřebá do pokožky. Když máte problematickou pleť, tak to pokožku krásně zacelí. U atopických exémů to zatáhne prasklinky. Technické konopí se dá pěstovat i ve vnitřních pěstírnách. Tady mají byliny ideální podmínky, a tak se dá kontrolovat obsah CBD a tím zaručit co nejvyšší kvalitu. My jsme schopni sklízet 4x až 5x do roka.
zhruba kolem 30 až 40 kilo v jednom tom cyklu, takže jsme schopni do roka sklidit zhruba 150 až 200 kilo sušiny. Dostaneme z jednoho gramu průměrně okolo 15 až 20% CBD. Vyvíjí různé masti a jelikož jsou velcí sportovci, mají i sportovní řadu. Výjimečné jsou ale jejich tinktury CBD. My jako jediný v České republice, tak vlastně i z vlastního indoor výpěstku, tak připravujeme 40% tinktury, což jsou nejsilnější na českém trhu. Pan Matějka je onkolog a se svými pacienty užívání CBD konzultuje. U onkologických pacientů to velmi, velmi pomáhá v potlačení nevolnosti po aplikaci chemoterapie. Kromě toho to velmi, nebo to pomáhá s nežádoucími účinky charakteru borosti svalů a kloubů. Mě bylo 30 let, když jsem si našla první bulku na prsu. Byla jsem u lékaře, to se diagnostikovala rakovina prsu. Jsem po operaci a vlastně s tím boju už 25 let. Vždy je to důležité právě dělat, aby ta dávka denní byla rozdělena do několika částí. Znamená, že třeba pacient si část kápne ráno, v poledne a večer, sleduje efekt, po případě, že to nedostačuje, tak jednu z těch dávek postupně zvyšuje. Tak jsem to zkusila, dáte to na večer, na podjazyček, necháte to pár sekund, je to úplně super. A tam jsou výhody toho, že vlastně máte tři výhody. Spíte, jíte a na psychiku je to dobrý. CBD je rozhodně velice zajímavá látka, která má ohromný potenciál. Není to ale zázračný všelék. Pokud se pro něj rozhodnete i vy, poraďte se svým lékařem. CBD je legální a v mnoha případech nám může nesmírně pomoci.